Tak, pojďte. Ještě kousek. Poslední schody, hurá. Pojďte, šikulky. Koukněte, dokázali jsme to zase. No, co, skvělý. Hotovo. No, dobrý, jo. Tak. No, ty jsi šikovná. A teď si dáme sváču. Kde pak je ta sušice skovaná, děti? Za stromama. Tady za stromama dole, no. Tam je krásně ukrytá v tom údolí. A tady rovně dolů, tam bydlíme, tam máme dům. My jsme si vzali sourozeneckou skupinu. Původně jsme samozřejmě neplánovali, že budeme mít 3 děti. Mysleli jsme si, že budeme mít 1 děcko nebo 2. A už vůbec ne malí děti, protože taky člověk musí trošku racionálně přemýšlet, kolik mi je let, abych ty děti dochovala aspoň do dospělosti. Krásný výhled dneska. Jo. Výchova 3 dětí, který dostanete, vlastně jsou to osobnosti, 3 osobnosti, které vám přijdou najednou doma do obýváku a teď si říkáte, ach, a co teď? Já prostě budu zase brečet, jak se potkají ty duše, které k sobě vlastně ani pořádně nepatří. Tvůj. Babičky, manžel, dědeček. Mami, podívej se, jak ten starček je ubohej, prosím tě, čím to je. A doma jsou takový krásný. Myslíš, že suchem? A myslím si, že jo. Ticho. Teď úplně neměl úplně jako vyschlej ten. Třeba 30 dní. Se mu tady nelíbí. Ticho. Pšš. A my tady. Takže by to věně křičí. Ale kráva taky řve. Jo, ale kráva ne, je zvíře. A ta je vedle hrbitová. Sandwichová generace, generace dospělých osob, které se na jedné straně starají o své děti, ale zároveň se také starají o své rodiče, kteří už jsou třeba staří nebo nemocní. A sandwichovou generací se stáváme tehdy, když se dostaneme přesně do této role. My žijeme pohromadě z důvodu, že mamka vlastně sice je soběstačná, ale nemůže být sama. Protože kdyby třeba upadla, tak ona se nezvedne a bude tam někde prostě ležet 4-5 hodin, než náhodou tam někdo půjde a zvedne jí. A taky problém na chalupě s topením a takové věci a vaření. Tehle, a je to prostě je to složitější, než třeba to jenom takhle popsat jednou větou a tak je tady s námi. Přes zimu je tady s námi, na víkendy jezdíme na chalupu. A děl, pojď, jdeme na tom. Pojď. Celá rodina jsme se museli přizpůsobit, protože jsme byli zvyklí žít sami. Samozřejmě, že to nebylo úplně z kraje jednoduché. Všichni jsme museli dělat ústupky, kompromisy, ale nakonec jsme to dokázali sladit, tak jsme přeci jenom jedna rodina, tak jsme to zvládli. Když jsem byla malá, tak pračky nebyly, tak maminka prala, namáčela do takových takový vany a pak to prala, měla válku dřevěnou, dala si to do těch trok a tam to na tom prala. Prádlo se bílilo taky na sluníčku a polejvalo se to, když to boschlo, tak se to polejvalo vodou, aby se to prádlo vybílilo, víš? Dobrý? Tak, co? Pomalu klady. Zavři dveře. Tak pojď. Dvě ruce. Tak, a jdeme. To více generační soužití může být krásné a mít mnoho přínosů. Většinou, když ten starší člověk zraje do určité moudrosti. A v podstatě to znamená i, pokud já jako senior jsem žila naplněný život, tak velmi pravděpodobně budu i pro tu rodinu přínosem. Budu přínosem pro svoje děti, pro svoje vnoučata, pro svoje pravnoučata, protože vycházím z takové plnosti a životní spokojenosti. No a babička zase není sama. A ona zase s těma dětma omládla, tady pookřála a zjistila, že ve světě je to ještě všechno úplně jinak, než třeba ona byla zvyklá.
Když umřel táta, její manžel, tak jí strašně dlouho trvalo, než to vůbec vstřebala tu situaci a vlastně už se od té doby přestala smát. No ale teďkon, co vlastně takhle žijeme pohromadě, je to mazec, protože jezdíme, cestujeme, bereme ji vlastně skoro všude sebou a ona je hrozně ráda, já to na ní vidím, že přeci jenom ty děti, když se okolo ní motají, tak je to pro ní přínos. Ona jí má co dát. Za náma je naše chalupa. Respektive on té rodinej dům, není to ani tak chalupa, ale my se sem stěhujeme v létě na všechny prázdniny, tak především kvůli prostoru. Děti tady mají ráj na zemi v podstatě, mají tady les, mají tady koupání, mají tady hry, vylítají se, můžou hrát badminton, tenis, všechno. V Sušici máme samozřejmě zázemí, škola, kroužky, kamarády, ale tady je to zase na ten volný čas. Tak co, kdo mi dojde pro cibuli, kluci, prosím vás. Já budu kraje. Asi tak 6 jich přines. Uh-huh. A přines 2 lupány od celeru. Jo? Jak je u pergoli, jo? 2 lupány přines. Já nevím, co je celer. No, to, co tam roste, Adam. Tak mi dej mi hrnec, Adamku. Tak. Jaký? Tenhle. Hmm? Já když jsem měla malý děti, tak jsem tady nebydlela. A všechno jsem musela dělat sama. To spadne. A proto každému vždycky, kdo mi řekne, že by nežil dohromady s rodičema, tak já s tím nesouhlasím, protože to je tak úžasná pomoc. To opravdu může ocenit jenom ten, kdo zůstane v životě na všechno sám. Výhodný to je pro všechny, protože většina lidí v tomhle věku, řekněme, že nemá co dělat. Jo, když třeba žijou v bytě, tak tráví čas. Si to tam, tráví čas u televize. Jo, ty lidi se nudí. Já bych řekla, že se nudí a že prostě takhle ten čas je strašně užitečně strávený. Mně to přijde hrozně užitečný všechno. Lepší vztah s mamkou jsme nikdy neměli než teď. Že se taky pošťoucháme, to je jako všude. Když někdo řekne, že to je to, tak lže. Ale máme nejlepší vztah, jaký jsme kdy spolu kdy měli. A je to zase určitě tím, že jsme spolu. Na dálku prostě, i když je to váš rodič, tak ten vztah je jenom že existuje, jo? Ale vy ho teď naplňujete. Já jsem sama z toho překvapená. Protože děti vlastně potřebují, oni to neřeknou, ale já to cítím, jak potřebují předat tu mezigenerační zkušenost do sebe. Dojdi, prosím tě, pro noviny, babičce, ještě jsme na ně úplně zapomněli. Zkušenost, že máme rodiče a prarodiče a často i prarodiče, je v podstatě taková archetypální lidská zkušenost. Patří to do našeho životního arzenálu. A obecně, nejenom pro pěstounské děti, ale i jakékoliv jiné děti, tak je cenné a zdravé, aby zažívali těch několik generací, protože ono nám to ukazuje život z jiné perspektivy. My pak vidíme, že ten život není jenom tady a teď, ale jsme po boku někoho, kdo pamatuje čas před 50, před 70 lety, vypráví o úplně jiné době a vlastně to vnáší i takovou úplně jinou perspektivu na život, než co jako dítě můžu vnímat, když žiju jenom tady a teď a se svými vrstevníky a se svými rodiči. Tady máte babi noviny. No děkuju, budu mi to číst, to jsem ráda. Aby věděla, co je novýho. A dokonce dvoje. No. Mm-hmm. To mám čtení na celý půl dne. Děkuju moc. Soužití více generací přináší vlastně více modelů pro ty děti. To znamená, je to způsob, kdy ta rodina se vlastně učí vlastně komunikovat a učí se vlastně, že ty vztahy je potřeba nějak jako nastavovat a že vztah je prostě práce. To mi přijde jako obrovsky cenný vlastně zdroj i pro ty děti, že se tenhle ten způsob soužití učí. Učí se toleranci, učí se respektu a učí se vlastně nějaký jako pokoře a to mi přijde cenný. Tři černá kočeta uviděla v rybníce rybu. Žbunit za ní. Pomalu, pěkně na hlas. Už to odbýváš. A venku stále leje, dešť nepřestává. Poskakuje kolem řídku vrabec a pláče. Čím čarára, čím. Namoklo mi peří, bolí mě křidélka. Pušte mě pod hříbek. 3, 2, 1, teď. Ha?
Vysoký Halloween! Vysoký! Máme 16-letou dceru, to je tedy naše vlastní dcera a ta trochu řádí, protože má teď zrovna teenagerovský věk a samozřejmě, že by chtěla být svýho prostoru, chtěla by mít vlastní pokoj, chtěla by mít pro sebe určitou část toho bytu, ale v těchto podmínkách to zatím není možný. Jo, mamuj. Děkuju. Zaskejte. Děkuju. Když máme babičku v Sošici, to je většinou přes zimu, protože se babička sama nezatopí, tak je nás tam 7 v bytě, což je teda absolutní extrém, takže se tam fakt navzájem všichni vadíme. A už se jenom těšíme, až odejdeme sem do Cehnic. Vždycky třeba přijdu ze školy a furt jako je taková jedna série otázek. A to je série, jak jsi se měla ve škole, co budeš dneska dělat a jak se řekne tohle to slovo anglicky v křížovkách. A to mi opravdu vadí, no. No a celkově nemůžeme si jako sednout na ten gauč, což třeba Pavel má hrozně rád ten gauč a rád tam jako sedí na tom gauči. A... Proč si nemůžete sednout na ten gauč? Protože tam spí. Mami? Pak mi utekla. Jo, taky řekni, že jí udělám postel, jo? Já jsem tam to její oblíbený prostěradlo. Myslím, že v době dospívání, když tohle přijde, tak je to pro ty děti obrovsky náročný a hodně to ovlivňuje i jako rytmus té rodiny a i nějaké možnost soukromí pro ty jednotlivé členy. A je třeba složitý si potom jako třeba i pozvat nějaký kamarády prostě do rodiny. Většinou se stává, že oni je prostě nezvou. A pokud vám babička spí v obýváku, tak to prostě absolutně naruší vlastně veškerý ten jako rytmus té rodiny a fungování té rodiny. Tu košilku tě dám zatím tady pod tu deku, jo? Tak, máš tady to své oblíbený prostěradlo. No, sedni si. V 16 letech dítě dospívá do fáze, kdy potřebuje soukromí. Potřebuje vytvořit v rámci té rodiny nějakou malou bublinu i nějaký malý koutek, kam se půjde schovat a zůstane si sama se sebou. Protože teď ta její vývojová potřeba je o tom najít sám sebe a tam se potřebuju dívat do sebe a ne kolem, takže potřebuju klid. Tak jdeme konečně snídat. Dobré ráno. Děti, kde pak jste? Pojďte, pojďte, dobré ráno. Zase ráno u televize, že? Ano. Společné stolování je velkým rodinným tmelem. A v historii můžeme pozorovat, že to bylo něco, kde se rodina setkávala, například tu večeře, a probírali věci, které se jim staly během dne a z našeho života se to v určitém smyslu vytrácí. A je to škoda, takže jestliže chceme budovat rodinné vztahy, tak pak ráno vstaňme, sejdeme se u stolu a možná si řekněme, co nás ten den čeká a večer se u něho sejdeme zase, řekneme si, jak ten den proběhl a pak o sobě budeme vědět důležité věci a budeme vědět, že se máme rádi. Adam, taky paštiku? Nikam. Dneska nás čeká práce. Jaká? Budeme sekat zahradu. Sekat. No. Natírat. Já budu templu. Natírat. Ne, mami, ty jsi mi to dovolila. Cože, budeš ty natírat? Jo. Templutek? Jo. Mami, anebo můžem udělat dneska ty fazole dobrý. Jo. Ne. Jak jsi si koupil ty pálivý, jo? Já nechci pálivý, ne. Adam totiž si koupil místo normálních fazolí pálivý, protože nečte, co tam je napsáno. Mami, tak aspoň to ochutnáme. Já mám hrozně ráda velkou rodinu a když je nás hodně pokopí, mě to vždycky dělá hrozně dobře. A tak jsme se to tak naučili, mám to vody jak živa, že... Děláme snídaně společný, obědváme společně, ta večeře v létě většinou probíhá venku u ohně, ale tohle dodržujeme, jako nikdo nikdy nejí sám. A kdyby tady nebyly ty děti, tak by tady bylo hrozně smutno. My jsme tady na sebe koukali, viď? Viď? My jsme se tady špičkovali. Existují studie, které dokazují, že když lidé jí společně s někým, s rodinou, s blízkými, tak jsou méně nemocní, než když jí osaměle. Tím, že se společně jí, tak se definuje my, co tady spolu jíme, tak my spolu prostě jsme ulovili mamuta, nám patří prostě to jídlo a my spolu si pomáháme a je to opravdu jako... výrazný stmelovací efekt rodiny. A existují i studie, které říkají, že tam, kde se dodržuje rituál společné večeře, tak mají menší rozvodovost ty rodiny, menší tendenci k rozpadu.
ti to ještě Vašku zbývá? Hodně. Kolik máš řízku ještě obalit? Vidíš, to skoro máš, no, tak vidíš. Tak hele, až to doděláš, jo, tak potom ty řízky, ty obalený, naskládáš sem na ten tácek, jo? Mhm. A pak to si dáme k friťáku, aby jsme to měli snazší. Jo? Takže těho jsem takhle na krajíček přendat, jak to trošku opláchnu. Už bude řízek. Už bude řízek, to víš, že jo. Už se dočkáš. Mhm. Už se dočkáš ty svý oblíbený pochoutky. To, že si jako rodina sedneme spolu, je obrovsky důležité, zejména pokud to dokážeme hezky využít. Jednak už jenom ten fakt, že spolu sedíme, spolu trávíme čas a měli bychom se starat o to, aby ten čas byl pokud možno harmonický, takže pokud bychom si sedli a všichni by byli v napětí, tak to úplně nesplní svůj účel, ale dají se ty společné večeře nebo jiné společné chvíle u jídla využít i tak, že třeba dáme každému prostor, aby v pár minutách promluvil o tom, jak se má, jaký měl den, jak se cítil, co se stalo nejkrásnějšího, co se stalo nejnáročnějšího. Takže my i to společné stolování můžeme využít nejenom, abychom se najedli, ale i jako chvíle, kdy se zastavíme a sdílíme i ten duševní prostor. A tím pak, když tohle zavedeme do rodiny, tak i dětem dáváme nádherný nástroj do života, kdy oni se vlastně naučí lépe naslouchat sobě, jak se mám, co pro mě bylo těžké, jak jsem to překonal nebo překonala. A současně je to i takové nahlédnutí do duší těch ostatních. Takže ta společná večeře může být obrovský zdroj pro všechny členy rodiny a pro ty děti pak na celý další život. Krásný. Všichni ke stolu a budeme večeřet. Jako vždy společně. Dobrou tak si pak přidáš, když tak. Takže přejeme dobrou chuť. Tak, sedněte si. Děkujeme a podobně. Dva. Jedna. Teď. Dobrou chuť. Tak. Jestli Klaudy budeš štít, tak já tě to nakrájím. Mami, já jsem si omylem četla. Já jí to nemůžu nakrájet. Dobrou noc. To jsou na muž? Já nemám muž. Máš? Hmm. No, děti, dneska slavíme čtyřletý výročí. Před 4 rokama jsme si vás přivezli domů a vy jste byli takový malinký ušáčkové, takový bělonký, takový... Klaudinka neměla skoro žádný vlasy. Adámek ušatej s brejličkama. No, a já mi při tom jídle řekni, že byli furt hladový. A hodně jedli, chtěli hodně jíst, no. Babi, a dneska byl hezký výlet. Mm. Bylo pěkně. Jo. Tak jste si to užili. My jsme se seznámili před 12 lety, vlastně budeme mít za chvíli výročí a pokukovali jsme po sobě, musím říct, strašně dlouho, protože bydlíme tady, to je malé město. No, tak jsme se dali dohromady a náš vztah byl od začátku hrozně krásný, hrozně aktivní, hrozně romantický a tak to pokračuje pořád dál a děti do toho přišly nějak přirozeně. Já jsem s tou myšlenkou koketovala už dávno předtím. Pak jsem poznala Pavla. No a postupně to tam přerostlo, až jsme se rozhodli, podali jsme si přihlášku, absolvovali jsme veškeré ty procesy. No a najednou tady byly děti a žijeme s dětma. No, to právě. Tak dneska jsme sem přijeli zavzpomínat. Děti máme 4 roky a přijeli jsme zavzpomínat na místo, kde vlastně jsme vzali děti prvně k řece. A tady jsme se koupali a oni chudinky se klepali, oni se báli kamínku, oni se báli vody, ale naučili se všechno a dneska jsou z nich prostě děti běžný, zdravý, statný, houževnatý. Když děti vstoupí do pěstounské rodiny, tak je to vždycky velká změna. A je to nějaká zátěž, energie, pozornost, všechno prostě se soustředí na děti a je to obrovský výdej energie. V začátku bych řekl, že je úplně jako extrémní a je to i zátěž na ten vztah. To znamená, tam je hrozně důležitý, aby ty dva si zachovali nějaké možnosti, kdy jsou spolu sami dva, kdy si povídají, kdy se soustředí na sebe, kdy to není jenom o pěstounství, ale o nich dvou. S naším vztahem příchod dětí teda nezamával.
My jsme vůbec situaci nerozebírali, co bude, kdyby a tak dále. Děti sem přišly a my jsme začali normálně žít. A normálně jsme si o tom povídali, s dětma jsme si povídali, spolu jsme všechny situace rozebírali a vůbec nenastal konflikt, abychom nějak přemýšleli, že to nedáme, že to nezvládneme, že nás dva to ničí. To se vůbec nestalo, takováhle situace. Děti sem zapadly a postupně pořád se to prohlubuje a jdou hloubš a hloubš a já doufám, že než dospějou, tak se dostaneme na samý dno toho, odkud vlastně úplně původně měli začít. Já myslím, že to taky říkáš, že spíš jako vyplnili nějaký mezery ne volného času, prostě, aby jsme byli víc využitý. Aby jsme byli vytížený, pořádně, no. Máš prostě makat v životě, jo. No. Já si myslím, že kvalitní partnerství je vlastně základ pro tu rodinu. A čím víc dětí, tím větší nároky to klade na ty rodiče. A je potřeba, aby přinejmenším jako rodiče fungovali spolu a dovedli se podpořit. Vlastně hráli stejnou hru a hráli za jedno. A teďka jsi špatný. A co ještě chtím za koleno? 3, 2, jdi na teď. Karolinka má těžký období, ale je to u ní jako na houpačce. Jednou je s ním šťastná, pak se zase rozčiluje, ale myslím si, že ve finále je pro ně určitě dobrá sestra a že si rozumí a musí se prostě nějak všichni přizpůsobit k sobě. Adame, našel jsi Temelín už? Ne. Tak pojď, hledej. Koukej být doprava. Vlastně jsme často přemýšleli o tom, co by s našima dětma bylo, kdyby třeba se mnou něco stalo. No, tak pokračuj. Ne, to ani k tomu není co říct. No, prostě to vyplývá ze dne na den. Ano, museli jsme to nějak ohraničit, prostě tu situaci, kdy jsem pěstounkou jenom já a máme tady 3 děti. A kdyby se stala situace, že se mnou se něco stane a teď by přišla sociální pracovnice a řekla by, jo, pane, vy na ně nemáte vlastně právní nárok a teď po 5, 6, 8 letech by řekli, ale musíte jít zpátky někam do dětského domova. A to bude určitě pro vás lepší. Samozřejmě, že by to pro ně nebylo lepší, ale právně to je takhle postavený. Takže jsme se rozhodli, že nejenom proto, že se chceme vzít už dávno a ještě jsme to neudělali, ale zakořeníme to ještě kvůli těm dětem. Já si musím koukat pod nohy, abych nezalítla podpadkem mezi ty. Jdeme rovnou dovnitř, jo? Jdeme. Už dovnitř jdi, Adámku, jo? Dejchej. Necháš? A dali jste tam tu hudbu někdo? Nebo to pustíte, Anetko, jo? Kájo. A tady není stejda. Nebo oni šli tam, manžel a manželka. Aha. Svatba je přechodový rituál a ona tím deklaruje to, že pro ní je párový vztah vlastně nejdůležitější. A já myslím, že to je i taková ta nonverbální výchova pro ty děti, že prostě partnerství má svoji cenu a svoji hodnotu a že je potřeba o to pečovat a i rituálně ošetřit tu svatbu. Takže vlastně probíhá nejintenzivnější výchova v tuto chvíli, i když vlastně není ve vztahu k těm dětem, ale je jenom příkladem. Se přítomným panem Pavlem Štenslem. Ano. Děkuji. Dávám vám svoje mateřské požehnání. Děkuji, mami. Děkuji. Máte štěstí, zdraví, ať se máte rádi. No. Ať vás to vydaří. Ať se máte rádi, vidíš. Jo. Štěstí, zdraví, aby jsme se všichni měli rádi. A hodně pracovali. No. Jo. aby jsme to všichni zvládli, viď. Taky. Děkuji moc. Děkuji.